A zase ruská škola, pokročilejší varianta zatíženého stínování. Dobře si všimněte výměny uchopu, u tohohle cviku je toto nejdůležitější. Vysunutím jedné ruky automaticky dostáváme do pozice druhou, takže si hlídejte, která ruka má být navrch, která ve spod. A díky téhle fintě totiž můžeme jet unilaterálně a to je ten důvod, proč tenhle cvik kope. A mimochodem zase zapojuju všechno až dolů ke kyčli, ale pokud máte těžší kytle jako já, už bych nevytáčel paty a měl stabilní postoj. Opisuju osmičky, opět nedaleko od těla, tahám to z boku a středu těla, dávám do toho tu balistiku. A jako kdyby přede mnou stál někdo, koho fakt nemám rád. Jo a samozřejmě bacha na nábytek.